Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa v dnešním videjku se podíváme na devítkou wafly, což je dle mého názoru bez diskuze nejlepší devítkový TDčko. Podíváme se na dvě velmi dobré bitvy s tou waflí a já si myslím, že pokud třeba jste doteď váhali, jestli koupit devítkou wafly nebo nekoupit, tak po tomhle videjku budete definitivně rozhodnutý, že koupit. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Devítko a Wafle, uh, tím pádem předchůdce Grilla a následovník Borsiga, uh, dostala před několika peči. Uh, Předpokládám, že všichni z vás uh, jste zaznamenali, dostala jeden OP spotřebák a jednu speciální provizi. Speciální právě pro německý TDčka a britský TDčka. Co to v praxi znamená? Dostali jste takzvanou super přesnost, která vám při zapnutí o 40% zrychlí aim time a zlepší přesnost. To zna, v praxi to znamená, že se vám prostě dotáhne kruh, dílo se vám v podstatě nerozměřuje. Dá se to taky používat, když třeba potřebujete vystřelit při otáčení nebo po otáčení věže, kdy je váš kruh normálně obrovský, tak uh, to popnete, kruh se vám instantně stáhne. Je to, uh, trvám si říct, dost op spotřebák. Uh, rozhodně ta vložka, uh, teda super přesnost a vložka, což je redukce hček, to je úplně skvělý. Uh, z toho tanku dělají uh, tank broken. Uh, já si myslím, že OP jako není ani nějak jako dostačující, uh, protože Waffle je fakt jako broken. Uh, je to, je to šíleně strašně moc silný stroj, uh, samozřejmě bavíme se o 15 cm děle. Uh, dřív, uh, já jsem třeba sám hrál tu 12 12.8, dřív když goldy měly stejnou alfu jako AP, jsem hrál prostě full gold waffles s malým dělem, protože prostě ta pena byla nádherná. Ovšem uh, 15 cm je, je ta cesta, Uh, díky té alfie, díky tomu, že vlastně vy neřešíte, že máte 15cm dílo, protože máte super přesnost a má to ještě na té hečka, který když trošku potuníte kalibrovkama, což je můj build, mě to takhle na wafli funguje, uh, můžete vozit adrenalin v zásadě, ale těch 9mm na hečkách se opravdu hodí, že máte přes těch 90 pene. Protože jste schopni flákat jako dost, třeba i devítkovej hevin, prostě do boku, dozad. V podstatě jakýkoliv metko, který potkáte někam, probijete hečkem, což je, což je fakt příjemný. A ty hečka jsou nedílnou součástí wafle. Pokud chcete být dobrý waflovač, naučte se používat hečka. Já si myslím, že to nebudu už nadále okecávat. Vybavení vidíte, uh, něco o gameplay. Se řekneme v replayích a podíváme se teda, jak jsem říkal, na začátku už v úvodu na dvě bitvy. Uh, jedna bude tady ta na Rockfieldu a druhá bude na. Uh, Perle Dynastie, na Perle Dynastie. A na tu opravdu doporučuji si počkat, protože to bude kolován a bude to jako fakt nádherná ukázka toho tanku. Uh, tohle to bude taková zahřívačka, uh, já to rovnou trošičku posunu, je to desítkový matchmaking, uh, tři desítky, čtyři devítky na každé straně. No a když se podíváme na ten tým, tak co jde všechno někam héčkovat? Baťák, wafle, 113 dozad, IS8 dozad. Tím pádem Není toho za tolik, na druhou stranu naším cílem bude zkusit snipnout toho bata nebo tu wafli hečkem, protože to je prostě úplně easy 1000 damage. Rozjel jsem se teda na pozici, někam jsem do těchto těch míst, tady počkám, jak se bitva vyvine, kde budou animáci a tak dále a tak dále. Možná kecám a pojedu sem do keře, což mi dává jako větší smysl, protože tady zvládnete tanky, co a anebo můžete chytit tady vykempený TDčko. Uh, já bych řekl rád pár slov k playstylu Waffle, protože Waffle je velmi unikátní tím, že se dá hrát na hrozně moc způsobů. Za prvý si můžete to vybavení toho tanku, uh, provize a všechny tady ty věci docela pěkně nakombinovat. A za druhý, uh, vy máte plně otočnou věž. A vy, co jste viděli moje video se Škorpem, uh, de facto video, uh, že tohle je nejlepší tank z Black Friday nebo něco takového, vyšlo před pár dnama, tak tam jsem mluvil o tom, že německý TDčka jsou pro mě osobně uh, jedny z nejlepších TDček ve hře, protože právě mají plně otočnou věž. A mít plně otočnou věž s TDčkem je šíleně dobrá vlastnost. A ještě wafle má přes bok a přes zadek 10 stupňů uh, deprese. To znamená, že vy když píkujete nebo chcete píkovat uh, přes nějaký horizont, tak si prostě najedete bokem a máte 10 stupňů deprese. Uh, což úplně brutálně vybízí k tomu hrát wafly uh, hodně agresivně a hrát jí v podstatě jako metko. Samozřejmě, uh, berme to s nadsázkou, ale můžete být v první linii, můžete. Samozřejmě, je to těžký na hraní, musíte dobře číst tu bitvu, ale uh, škoda tady tý rány, by the way. Uh, když se podíváte na tenhle ten replay, tak já jsem v podstatě pořád vepředu. Uh, Furt jsem byl za nějakým rohem, tím, že mám plně otočnou turetu, tak já můžu úplně bez problémů že prostě výjíždět spoza, spoza různých uh, rohů, spoza kamenů a vlastně pořád můžu můžu střílet. Uh, zatím jsem ještě nevyužil super přesnost, nebyla potřeba, ale pokud se nepletu, taky zapnu na to bata. Vidíte, jak se ten krok brutálně zmenší, a baťáček je o uh, 950H, pardon, lehčí. No a tady, jako jsem myslel, že. Začínám mi trošku na kahánku, protože jsem se bál, že na mě najedete i ten baťák, a i ta S75, kdyby mi ten baťák dal ještě dvě a ta S75 ránu, tak by to nebylo vůbec dobrý a v podstatě bych už umřel. Naštěstí se to nestalo, bitva skóre je zatím velmi dobrý, 4-1, už to v podstatě nevypadá, že bychom to měli prohrát. Bat tady overpíknul, využil jsem příležitosti a sežral jsem se kill a enemy mají ještě full HP s a full HP prase což je ještě jako krásných přes 4000 HP, takže já tady hezky můžu bez problému párat tu S75. S kalibrovkama tam je nějakých, a teď nechci kecat, když tak si to vy vraťte, tam to bylo vidět, když jsem ukazoval to dělo, nějakých 270 APP, ne? což právě stačí i takhle na výkspoty třeba S75 na vanu a tak, a nemusíte střílet goldy. Ty goldy potom mají nějakých 370, jsou to fakt hodně silný goldy, nemáte problém probít v jakože nic, pokud se jedná o rovný plochy, vidíte, že nabiju a v podstatě celý prase se mi rozsvítilo, ne červeně, ale, nechápete. 5800 damage, úplně jsem si říkal, ještě je tu ránu, ještě, mám zaplou super přesnost a povedlo se mi to. Takže třetí kill, 6200 damage a nádherná ukázka agresivního frontline line hraní waffle. Je to prostě šílený bíst. Uh, Mko uh, high caliber, což je za takovýhle damage je docela očekávatelný. 1550 base, base expu, uh, 11-10-10 efektivita střelby. Uh, to, což je, docela, což je docela v pořádku. Uh, taková pěkná hra, ukázka flexibility, uh, ukázka zároveň h super přesnosti a celkově jako takový, takový pěkný uh, showcase wafle. Ale tahle ta bitva... Ještě vole Jsme teda uh, proti osmičkám, což je samozřejmě pro wafly úplný jackpot, protože uh, wafle opravdu se nechová jako devítka. Ten tank je fakt naprosto plně kompetentní desítkám. A kolikrát já, když jsem v osmičkovém matchmakingu, tak si říkám, já bych radši byl v desítkách, protože ty heviny mají víc HPček. A ona to je jako je reálně pravda, protože, vím, třeba taková wafle. Nevím, Tiger 2 je fakt dobrá osmička s fakt dobrým armorem proti wafli, nemá absolutně žádnou šanci. Škodovka je taky skvělý tank, ale taky uh, není takový problém do té Škodovky poslat H. Sůčko je trošku štěstí na ránu. Jo, prostě, potkat osmičky je naprosto brutální. Uh, já taky častokrát říkám, proč hrát Dead Staru, když máte wafly s H. Uh, akorát dneska na streamu, tak tak jsem hrál bitvu, kde jsem dal do boku osmičkovýmu Johovi nějakých 1122, což je prostě hrozně moc. No a tady hnedka uh, začínáme teda vstupní ránou. Do myšna uh, zapínám adrenalin, bohužel on to stihne odsouvat, takže jsem tady vejstnul adro což je moje velmi dobrá vlastnost, že já uh, prostě hrozně častokrát zapnu adrenalin, když ho vůbec jako nevyužiju. Potřebuji se to odnaučit, trvá mi to sedm let tady tu chybu dělat a mám pocit, že ji dělám jako ještě častěji než kdy dřív. Takže tohle to byla určitě chyba, vejsnul jsem Adro, ale díky tomu, díky tomu, že na vybavení mám rychlejší cooldown a vozem fialový booster na obnovení, tak se to Adro obnovuje v nějakých 50 sekund, což je v pohodě. No, bylo se tady sůčko, bohužel mi padl, no, low roll. dal jsem mu v podstatě průměr, ale low roll na to, že jsem ho nezabil, Ono přece jenom dát přes těch 11 je docela velký štěstí. A on tady, nevím co dělal, místo toho, aby se prostě zastavil a dal mi aspoň tu ránu, tak jel a prostě umřel. A tamhle jsem si všiml, že na mě jede škodovka, což je velký problém, protože on mi může během pěti vteřin dát 900 damage. A já jsem prostě na openu, nemám se kde schovat, takže můj pan byl takovej, se furt hejbat, aby mě mysnul, on mi dal jednu ránu, druhou mysl, třetí failhéčko a teďka nabíjí. A já jsem si tady udělal kolečko, chtěl jsem to projet tudy, ale všiml jsem si, že tam je ta sn 75 Tím pádem jsem si rychle v hlavě vymyslel separátní plán, a to je, že pojedu pomoct. vidíte, že tady kolem sebe úplně zběsile koukám. A zároveň jsem si tady počkal na tu ránu do té škodovky a trošku, trošku se štěstím jsem mi tady podařilo i treknout, což bylo důležité, protože on teďka na mě nestihne najet. No, každopádně, prohráváme 1-3, oni mají ještě strašně moc HP, Tiger má uh, 700, ne, nejde to takhle, musím takhle. Uh, full HP 7 5, um, myš nějaký demidže, uh, nějaký HP, troska nějaký HP, Škodovka na ránu. Jako mají nějaký HP, hlavně mají ty děla. A ta Škodovka je teďka docela problém, pokud jí nezabiju. Což nebyl vůbec problém. Nevím, proč to ten týpek zahrál takhle. Musel mu být jasný, že mám nabito a že prostě umře. A asi mu to jasně nebylo. Tím pádem nám tu bitvu docela zjednodušil, protože jsem zabil tu škodovku a tady jsem pomohl. pomohl. Spíš jsem vyžral tý naší VZ 120. Tady kill do, tý, do toho King Tigra. No a tím pádem skore teďka 3v3. Já veze to. KPF proti MSO 3, myšnově a S75, která je full HP. A nevím, jestli je topová, stoková, nevím. Zatím jsem ji nepotkal, respektive potkal jsem ji na tak krátký časový úsek, že jsem si nevšiml. No a tady si všimněte. Nabím super přesnost a mířím na to Mišna. A to je to, o čem jsem mluvil. Vy máte houfnici, Trvíte prostě výx pod hítem na 320 metrů. Takže tady jsem zredukoval myšna takže na ránu, což je úplně super. Bohužel to naše VZ toto úplně suicidlo a tím pádem já v tuhle chvíli zůstávám vyšslibovaný koloban 1v3 situaci. Která nevypadá úplně nejrůžověji, protože mají v součtu řekněme nese 3000 HPček. Já mám litr. Jsou to všechno heviny. Tady můžu bouncovat, tady můžu bouncnout taky low roll note. No prostě Není to úplně nejrůžovější ta situace. <coughs> Pardon. Na druhou stranu, já mám tady tu pozici, mám keřík, který by mi měl dávat dostatečný kamobonus, takže bych se neměl vůbec spotnout, což se taky stalo, nespotl jsem se, takže tam ta rána do m 3 byla zadarmo bez potrestání. Mission jsem zkoušel blind, naštěstí jsem zrovna nebyl v jeho trajektori. hečkem tady dopínám tu m 3 a tím pádem reduku na 1v2. Zbývá mission, zbývá S75, a já se tady zkusím najít nějaký úhel na toho myšna. Vidím tady kousíček. Bohužel, on se přesně v tu chvíli natočil a dal jsem mu. Actually, actually, jsem mu splšil hečko do boku za nula. Což je zajímavý, ale je to prostě svět drží blesk. A tady jsem se spotl, trošku jsem moc nechápal. Bohužel, on mě ten mission viděl asi tam trošičku kouskem střechy. A ta S75 kepuje. To, že kepuje je pro mě dobrý, protože vím, uh, kde je. Pro něj špatný, uh, ale pro mě dobrý. Uh, tady bohužel hrozná smůla, já jsem uh, bouncenul H, uh, respektive dal opět H za nula. Do toho myšna, on mi vrátil ránu, dal mi docela nepříjemný high roll, dal, dal, mi 504. A to znamená, že pokud si ještě jednou high roll ne, byť už jenom třeba o těch 25, tak já jsem mrtvej. A tady jsem už začal být jako trošičku rozklepany a tak různě naštěstí Uh, ten mission tam přijížděl plynule. Tím pádem já jsem si mohl krásně předmířit. Proto vždycky, když takhle uh, píkujete zpoza nějakého rohu, tak se snažte vrtět. Prostě je různé buříky dělejte a tak. Nejďte prostě straight forward, protože si můžete na Auto Aim v podstatě loknout. Weak spot, když na něj ještě ani nevidíte. Pokud víte, kde ten Weak Spot přibližně je, a můžete stejně jako tady umřel ten mission. No a. Uh, Tady to jako začíná mi trošičku jako hořet opět koudelou prdele, protože uh, Ta SN5 už má nake nakepovaných 80% A já tu bitvu jako nechci ještě jako Prohrát, fakt ne, je full HP týpek uh, Takže co já teďka musím udělat, musím co nejrychleji najít do kruhu Musím najít do kruhu a prostě nějak ho dekepnout, takže do kruhu najíždím Při 93% na kepu A vidím, že týpek je stokovej, uh, Vidím, že to nehraje úplně dobře Tady v tuhle tu chvíli jsem si říkal, jo, tady to by snad šlo nějakým způsobem uhrát. Uh, tady jsem udělal chybu. Uh, já jsem mohl tu S75 střílet kdyby. sem přes tohleto. A já jsem to nevěděl ještě. Na to přijdu až za chvilku. Každopádně S75 opět jede. Uh, já mu dávám tady vstupní ránu, dokonce i trek. Bohužel jsem ho trošku lowrollnul, to znamená, že teďko z s největší pravdě, pravděpodobností nemám na ránu. A když se podíváte tady sem nahoru, tak mě začíná taky maličko tlačit čas, což taky není úplně dobrý, protože... Uh, já, když jsem pod nějakým časovým presem, tak začnu panikařit vždycky, vždycky vždy celý život to tak mám, prostě jsem takovej. A naštěstí, ta s pětka, to má o, očividně taky tak, vystřelil do prázdna, já mu... Uh, já dal jsem mu ránu heatem za nějakých 480 a tady jsem si to špatně zamířil. Špatně jsem si to zamířil a tadyhle možná si ani třeba hodně z vás neuvědomí, jak v obrovská chyba tohle byla, protože on má stokový dílo a nabije vždycky rychleji. A já jsem teďka od něj na ránu. Takže teďka jsem, vím, že tady na streamu možná uh, budou tu určitě lidi, co si budou pamatovat, pamatovat tuhle bitvu ze streamu, tak já jsem tady začal úplně Úplně se na sebe, že úplně, že jsem úplně debil, špatný, nejhorší a fakt už mám jenom půl minuty do konce. Tady jsem se snažil nějakým způsobem baitnout tu S7.5, aby vystřelil a až teďka mě napadlo, že se můžu podívat tady přes, tu, přes ten midík. Nabijím hýta, vlastně to bylo to AP, beru zpět a dopínám tu S7.5. Vyhrávám tady tu bitvu pár sekund před koncem uh, z 1v3 situace, tudíž nějaká kolobanovka. Bylo to MK 7100 damage, spoustu dalších medailí. Byly tady v podstatě všechny tři medaile, za které se dávají uh, ty bonusy, takže ten zárobek je prostě taky jako velmi zajímavý. A já si myslím, že je naprosto ideální bitva takhle, takhle do, do videjka o wafly. Uh, můžeme se jenom takhle v rychlosti proklikat uh, ten enemy team. Mm, nebyly to bohužel jako žádný good game že vidíme, že prostě uh, tady byl... Uh, nechci úplně říkat bot mm, protože na Haiti prostě boti nejsou, ale matchmaking, který zohledňuje počet bitev. Takže o to je jednodušší to bylo. Na druhou stranu, uh, když si tohle odmyslíme, tak uh, jako waffle performance, uh, ukázka toho, jak se tenhle ten stroj vede v bitvě. Uh, to bylo, myslím, docela dobrý. Takže tak, doufám, že vás tady to videjko bavilo a že se vám líbilo. Pokud jo, tak určitě budu moc rád, když mi tam hodíte palec hore. Pokud ještě neodebíráte, budu moc rád, že začnete odebírat. Děkuju vám, že jsme hitli 8100 odběratelů velmi rychle po tom, co jsem se vrátil z mojí neplánované pauzy. A, takže budu moc rád, když tomu pomůžete a třeba do konce roku hitneme nějakých 8-2. Já si myslím, že to je reálné. Tak jo, uh, nezapomeňte se ještě podívat do popisu uh, videa, naleznete tam všechny potřebné odkazy, odkazy na moje socials, jako je Discord, Instagram, najdete tam taky Touch Gear, což je můj brand uh, příslušenství pro mobilní hráče, takže to určitě čekněte a vidíme se buď u nějakého dalšího videa nebo uh, u nějakého dalšího streamu, teďka opět zase streamu skoro pravidelně daily, takže vy, co jste byli zvyklí na streamy, teďka už zase jsou, budu moc rád, když přijdete. Mějte se a u nějakého dalšího videa nebo streamu Este é novo. Ahui.